Na konci listopadu se v Ústí nad Orlicí konal již čtvrtý ročník misijního plesu pro tebe. Nápad zábavně pomoci misijním projektům se zrodil u mladých členů farnosti a přibližně 30 z nich zajišťovalo hladký průběh akce. Stejně jako v předešlých letech se o hudební produkci postaral swingový orchestr Black Band z místní základní umělecké školy a těleso Tiger Swing. Nechybělo předtančení v režii místní mládeže, bohatá tombola či fotokoutek. Součástí doprovodného programu byla aukce a beseda o Bangladéši. Tam také putuje výtěžek bezmála 60 000 korun na projekt papežského misijního díla dětí. Ještě než se rozloučíme,